Nissan Mercier. Poslední to mistr Evropy v Paky 1600. A 15 létající Holanďan Willy Albers. Druhá řada 2. Radek Jurdák, Česká republika. A Martin Hrubý se startovním číslem 11, také Česká republika. To budu mít těžký. Třetí řada, 50, Joy Polerans, Poelarens, Holandsko a 25, Jarda Hošek, Česká republika. První řada, my si ještě jednou řekneme, Erwin Schrenz, Jan Mercier je Francie a Willy Albers je Holandsko. A máme se na co těšit. Willy, vypadalo to, že už zase přidává plyn, že už se zase dostává do formy po dlouhé pauze. Letos jsme se s ním potkali vlastně jenom Taky, za sebou, víš?